Já vám tady řeknu jednu věc, jo. Co já mi tak v Chelsea snad končí 7 hráčů a mám všechny na té listině, který chci, takže. Včetně Maludy, Drogby taky končí, ne? Lampard mi říkal, volal mi, ptal se mě, kolik tady chodí diváků, já jsem říkal, že chodí plný house tady, takže je připravený.